Zdravím, dneska vám chci ukázat, jak se vyrábí kulér. Kulér, který slouží k obarvování uzenin. Anglická slanina, ostravské klobásy, moravské uzené a tak dále. Tak k tomu se používá na obarvování potravinářský kulér, který je vlastně jenom rozpuštěný cukr. Ukážu vám, jak se to dělá a i vám vlastně poradím, z čeho se vyvarovat nebo na co si dá pozor. Takže v první řadě je třeba mít rozpálenou pálmičku, ale opravdu hodně, hodně rozpálenou. No. Na ní nasypeme cukr. Nevím, kolik ho tam dám, prostě něco tam je, hotovo. Není nic váženého. A samozřejmě musím míchat. Ten cukr se rozpustí. No, vidíte, že už začíná hlutkovatět. Je to teda až při vysoké teplotě. Jo. Kdybyste začínali na studené pálmičce a pomalinku ji ohřejvali, tak budete čekat strašně dlouho, než se to začne ten cukr rozpouštět. Mě začne vlastně karamelizovat, tak. No a budeme prostě míchat. Míchat a míchat, tak jako se třeba dělá cibule do tmavá, tak zrovna tak budu ten cukr taky dělat do tmavá, aby ten kulér byl co nejtmavší. Je to teda opravdu takový, že člověk si pořád musí dávat pozor, ale už to začíná, jo, pouštět, ten cukr už začíná rozpouštět, vidíte to? Jo, tady je to krásně vidět, jak je to mokrý. No teď nevím, co jsem říkal, něco, jo, o té cibuli, myslím, jo, takže prostě dávat bacha, aby se to nespálilo, pořád míchat, když bude potřeba sundat na chviličku, že jo, a zase dál. Míchnu zase. No, hlavně to nespálit, protože pak by to samozřejmě bylo hořký a nebylo by to k použití. Jo. Tak tohle to asi si myslím, že asi nemá cenu nějak natáčet. Já teda vypnu kameru, nebo žena vypne kameru a až to bude tmavší, tak to zase zapneme, jo. Takže jenom tady teď je to krásně vidět, ty kapičky, jo, toho rozpuštěného cukru, jo. Vidíte to, paráda. Tak jo, já jdu míchat, o to chvilinku bude trvat. Takhle to vypadá zhruba po nějakých 5 minutách, co jsme se teda rozloučili, tak, abych byl úplně přesnej. Jo, vidíte, jak ten karamel, ten cukr je rozpuštěný, čiže tam ty hrudky, to se všechno časem rozpustí. Aspoň teda doufám, že jo. No, a už vidíte, že mi to i jakoby zlátne, už to prostě dostává barvičku, jo. Takže teď je fakt důležitý pořád míchat, aby se to nespálilo. Kdybyste náhodou ucítili něco, hned to sundat na chvíli. Míchat prostě, i když je to sundaný, jo. Prostě ohlídat si to. Tak koukněte, co mi to udělalo po nějakých, já nevím, asi 4 minutkách. Já už to i vypínám. Úplně to krásně vypěnilo, stmavlo to. Takže jsem toho jenom rychle sundal, protože už to vypadalo, že to vyleze až ven. Pojďte se, úplně krásně černý kulér, jo. Papina ještě hnědá, ale jak je to tmavý, pěkně vidět, jo. Takže mícháme, už můžu použít to studený, že jo, to je jedno. Tak. A teď zase další důležitá věc. Samozřejmě teď to budu chvilinku míchat, aby mi skončila ta pěna. Protože tam i ta pánvička samozřejmě ještě hodně vyhřátá a je to taková ta tlustostněná, takže to horký vydrží hodně dlouho. A až to budu mít jistotu, že to prostě bude v pohodě, že to přestane pěnit, tak to ještě naředím trošičku vodou, jo? Protože ono jinak samozřejmě teď je šance, že by se z toho ten karamel udělal, takže by to úplně stuhnulo, jo? Takže já to ještě budu ředit vodou a možná asi už za chviličku. Doufujeme, že nám to nějak nevystříkne, až tam do toho naleju vodu studenou.
Tak radši za ní s kamerou dál. Tak, podívejte, jak to... Úplný lízátko se z toho udělal. Tak. No. Necháme to prostě jakoby už dojít. A bude hotovo. Jinak když ten kulér pak ochutnáte, tak trošičku to připomíná Coca-Colu. I do Coca-Coly se ten karamel dává, jo? Takže to víme, že Coca-Cola není zdravá, protože je to samý cukr. Tak, ještě to malinko ochladím a už vás nebudu zdržovat. No, barvičku to má. To je hlavu. Tak jo, takže takhle se vyrábí kulér. Prostě je to skaramelizovaný cukr, nepatrně naředěný vodou. Mějte se fajn, pokud budete někdy dělat, míchat a to je prozatím vše.